Žijete na streetu, fakujete policajty, pak podáváte žaloby, dal bych ti zákaz, nemáš právo, když mám problém, řeším to osobně, netahám to na soudy, mám vyjebaný sound. Asi jsem se znova narodil, žádnou konkurenci necítím pro... No, vypadá žlutě. Takže čau lidi, vítám vás z nového videa. Jsem tady s mojí vanilkou a s mojím chábrem Eduardem. Čau Edo. Mám vlastně, že nebylo video, ale bohužel měl jsem deprese a chtěl bych vám ukázat moje nové autíčko. Pojď za mnou. Ukážu moje voňavky, co tam mám. To se jen tady nevidí vlastně. To je vlastně reprezentace toho auta celého. Ukážím kufr, hej, z toho jde ještě větší strach, No. Ty pičo, hej. No nic, pojďme asi do Decathlonu. Ne, pojďme Decathlon. Směrem tam. Dokud nás nevyhodí. Pak se vidíme, takže mějte se zatím a vylížte mi můj análeč. Díky. Oh, I'm sorry, miss. Skoro. Hej, my vypadáme, víš, jak se skejťáci na skateparku a oni, že natáčí si své triky, ne? Takhle vypadáme to. Hej, pojď Edo. Ty to umíš, vole, šťastou rukou tam. Jo, bez ruky teda jedno. Ale otočit to musíš, vole. Otočit. To je bacha, Pikachu? OK. Otoč to tam, tu desku. Neumím. Tail whip, prosím to. Jak se to dělá? Kámo, já si to... Ukaž mi to. OK. Kámo, prostě čum, no. Na štadla? No. Kámo, strašně velkou nohu mi přijde to. No. Na štadla a prostě to otočíš, jo. Kámo, já jsem to v životě neuměl, já nevím, vole, protože to vůbec učím, kámo. Ale to dělám poprvé v životě, kámo, stejně ty, pojď. Hej, kámo, víš co? Pojď na skate, kámo. Je to ti pracuje, kámo. Ještě? To je dobrá chci, kámo. Zdravím. Oj. Kámo! Dobrý. Ty byste dal ty nebo ne? Kámo, to je dobrý, no. Dancing to longboard, kámo. Tak za tam. Kámo, tak to je hnuzer cip. Je ty z Fortniteu. Kámo, tak to je nedramo, kámo. Zatáčej, pičo. Ty pičo. You're a very good boy. He's a good boy. Ty pičo. Pičo. Oj.
Jo, tady ještě menší dal. A to je mu dal. Oh, pičo! To zmašle, běž do piče. To si děláš piču. Dobre, si padl. Kámo. Tam chceš chuj? Skoro. Kámo. To je kam? Že? Ty pičo, co to je? Co? To auto? Mercedes? To je poprvé. Bo si pičo poprvé otevřel oči, ne? Jo. Říkej, že si hrát Dobrý den, co si dáte? Dobrý den, já bych si dal prosím vás bych si dal Halo? Ještě jednou, prosím. Jeden bíž na hledku. Prosím. Big tasty bake. Ahoj, jste tam prosím? Prosím vás? Ano? Big Jeden medium bacon. A to, Cheeseburger? ne to, a to cheddar. No, ty cheddarové hranolky. Já se omlouvám, já vám nerozumím. Jo, pardon, je ještě jednou? Jak jsi chtěl? Big tasty bacon. Jeden ten bílý bacon a ten šest na jedno. Já zavolám manažera. Dobře, děkuju. Dobrý den, už máte vybráno? A ano, vy jste ten manažer, ta paní říkala, že zavolá? No, já vás poslouchám. Jo, tedy já bych si dal jeden ten Big Tasty Bacon a 6 na dětek, prosím vás. Takže tady další den, asi druhý, po tom, co jsme dělali vlastně tu srandu v McDonaldu, co to bylo. A řekl jsem si, že to byla fakt srandovní, to bylo, chcíbal jsem, takže to uděláme teďka ještě v McDonaldu a v KFCčku. Teďka jsme u Futura, dojedu tam a hned uvidíte, je to za mě vtipný cip, takže to udělám. Jdeme na to, uvidíme se tam. Dobrý den, vítejte v McDonald's, co si dáte? Dobrý den, já bych si dal, jestli máte Prosím? jestli máte ten, co jsi chtěl? No ten no, Jo, ten žíbu a vše, jestli máte. Jo, špatně slyším. Pardon, jestli máte ten Minor Fever a žíbu Double Royal a cheeseburger. prosím? Double Royal a cheeseburger? Ne, to druhé. To já Halo? Popojede si prosím další mapku. Jo, dobré. Dobrý. Máte B-Smart s kolou? S kolou. Jo. B-Smart s kolou, jeden? Já jsem viděla vaši nálepku. Ano. Prosím. Tady B-Smart s kolou. Jsi v Mekáči, kámo. Ty jsi čuráč, tak chceš něco nebo ne? Jo, cheeseburger. Cheeseburger, pardon. My jsme chtěli do Metače
Ne, No KFCčka? kde jsme teď čo? Mekači, no? Dobrý den, já bych si dal jeden, já šel bych, jestli máte. Halo? Prosím ještě jednou. Co jsi chtěl? No ten ne. Ten, jak byl, jede ten novej, ten, že... Pozor, Prosím? pozor, je nový. Ne, ten předtím, jak byl ten, a to menu. Cheesy crunch. Ne. To jak bylo. Halo? Já bohužel vůbec nevím, jakoby, co myslíte a moc vám upřímně ani nerozumím, takže... Zrle. No bylo, no, a potom se tomu přidal ještě s tou mačkou. Ale nějak tak. Já vás poprosím se popojit k okýnku a domluvíme si u okýnku. Jo, jasně, jo, pojď. Dobrý den, jeden B-Smart poprosím. B-Smart. A s čím? Sprite. Se Spritem. A s cheeseburgerem. A s cheeseburgerem. Já děkuju. A mohl bych si je ta krabička pojištěná? Pojištěná? Protože když ji vrátím, dostanu 10 korun zpátek. Se teď dělá v Americe právě. Že ta krabička jestli je pojištěná, že když s ním ten B-Smart, takže tu krabičku může vrátit tady a dostanu 5 korun zpátek? Nebo ne? Ne, ok. Dobře. Děkuju. A tam opět začala bukat. Jo? Tam, proč mi to zavírat a rychle, no. Tak ne. Halo? Krásný dobrý večer, máte vybráno? Dobrý večer, já bych poprosil jeden... Kamarád říkal, že prej novej ten... Můžu vás poprosit trochu víc na hlas, já vás vůbec neslyším. Jo, kamarád říkal, že máte ten novej ten... v té krabice a tomu ta omáčka. Ještě jednou? To je a to... no. Víte co, mohl byste si popojit prosím k okýnku tady? Jo, jasně. Jo, dobře, díky moc. Zeml, bábu si. Jo, boha. David. Dobrý den, si dáte? Dobrý den, já bych si dal, prosím vás, jeden ten, Který? jeden ten, Royal. Nebo když mi řeknete, co v něm je, tak jako vás můžu navést. Jo. Je tam to maso, vidím tam maso, sýr, salát. A hovězí, jo, tam bylo? Ne, to není ono. To není hovězí určitě. Trochu světlejší to je. Tak kuřecí nebo hovězí? Na kuřecí. Kuřecí a je tam salát? No tak jako to je třeba crispy chicken, anebo crunch chicken. Ne, to není on. A nebo malý byl? Malý, ne, to ne. Ten... A nebo byl podlouhlý, nebyl to long chicken třeba se sýrem? Ne, normální ta houska. Jak třeba kdybych vzal z Albertu kajzerku a tahle to vypadá. A omáčka to byla jaká? No, vypadá žlutě.
Tak to nevím, jako ještě to mohl být sir bacon s kuřecím, takový ostřejší, ale ten Ne, nemáme. to není on. Jsou to hranolky? Jo, tak jakýkoliv burger si můžete dát s hranolkama s pitím jako v menu, no, ale teď to jako který. Jo. Jestli kuřecí, hovězí, větší, menší. No vypadá to jako burger. No jako burger vypadá jako všechno, ale... A tam se právě vypadá více. Ten... Když tak si popojete k okýnku a domluvíme se tady. Jo, tak jo, dobře. Třeba bude myslet, že nevím, kde je to okýnko, že jsem postižený. Pičo. Ty utěrky. Tady jsme čupili tady je druhá voňa, která třetí? Ne, to je druhá. A tady extra sand. Tady máme ještě moje vítka. Tak tady máme ještě komedie. Tady máme chobotničku. Ty pičo. Lubrikátor. Máme, Čo? Co to je? Vem si kojota. Šarta. Kdyby to nevěděl, jo, kdyby si tu pamatuješ psíča. Tahle. Vytáhneš tohle. Čum. Mám to. Čum. Normálně. Kojot, pičo. Ne, to jsem tam, plač. To se musí čívat. Kojot. Čím, kde jsme to kupovali vůbec, tu z druhého? Pepko. Chomič, tak to náhnu. Hej, takže lidi, chtěl vám říct všem mojim hejterům, že mě zbijete, sračky, mám v píči, žijte svůj život, jo. Měl jsem přestávku, protože jsem měl těžké období, víte, jak to je v životě, škola, rozumíte, rodina, děti, křeček, ale přišel jsem sviníč teďka, shoutout Alam Choma a pičo, nevím no, mějte se hoši, užívejte a jsem back, vyhulte mi, ahoj. Ty pičo. Žijete na streetu, fakujete policajty, pak podáváte žaloby, dal bych ti zákaz, nemáš právo, když mám problém, řeším to osobně, netahám to na soudy, mám vyjebaný sound, asi jsem se znovu